Výstřel z děla tohoto křižníku, který připlul z Kronštatu, posloužil 25. října 1917 jako signál k povstání, které svrhlo prozatímní vládu a předalo plnou moc Sovětu. Ruská revoluce roku 1917 šokovala celý svět. Pryč s kapitalistickými ministry, veškerá moc Sovětu. 1917. Jak se dělá revoluce? V pondělí ve 20 hodin na CS Historii.